fountain of truth. It was a fountain of dreams. It was a fountain of youth. It was a magic fountain. Když jsou do nebe, tak se to skoro dopeká. Já tam budem. Paráda. Já už se dolů nevím. Teďka mám jedou nohy, ty vole. To je totální strach. Jdeme do Mekuláše nahoru. 3, 2, 1, hop. Pojď. Minuta, pojď nahoru. Je, minuta 15. Dej to. Dělej. Hop. And so it was some motley crew who found it in the night. One of them, a lunatic, told me of his plight. One died to the Minuta 30. two went to the right. Teď už tak, než to bylo na pohodu, dobrý, jestli teď asi více. Trať stejně dlouhá jako není, takže na to zvyklý, takže to dostavíme. Přestává, prostě jdeme domů. Tam nás násilnil medvěd, vole, na konci. Je, to bylo pěkný, no. Já jsem měl představit, že jsme chodili 6krát, ty vole, a teď vole, tykáta jsou nějaké vymočené. Co to dělá to s tím výkusem, tady vždycky běžet aspoň prostě kousek dolů. Já jsem rád, že jdu, ty vole, ten idiot chce běhat výkusem. No to právě potřeba to vyběhat, aby se tam mléčnovská kurva svině vyplavila. Dáme se běh. Ale to pecka. Jo, to je taková blbost. Já jdu na masáž, rozmasírovat nohy, odpoledne 200 na kole a večer plavat.